dneska si ukážem, jak moc se můj make-up změnil během pár dnů. Jdem si dneska ukázat. Na moje líčení od té doby, co jsem začala mít strašné pupínky, nevím, čím to bylo, tak jsem vyřadila make-up ze svého líčení. Takže si ukážeme, jak vlastně jakoby vypadá, když se namaluju na běžný den o víkendu, protože víkend juchu. Když takhle vypadám teďka. A mám tady tenhle SOS krém, který si dám na pupínky, ono to jakoby zaschne a potom se vytvoří taková vrstva, která je jakoby trošku méně budou výrazný potom. No jakože když ti upadnou ty palmy, tak ze spoda ti to upadne. No, se to promítne spodem těch palm. Takže začne se do každý pupínek, je to na tlevě, dáš ten SOS krém. Když na nějaký dáš moc, můžeš to prostě změnit. Jednoduše takhle setřít a dát to na jiný pupínky. Jakoby absolutně bych jsem se nebála to dávat na ty pupínky trochu větší vrstvu. Zatímco nám bude krém zasychat, což někde je menší vrstvička už docela zasychá. Back my body to me. Tak mezi tím, co nám bude zasychávat, tak vytvoříme kompletní zbytek líčenička. Jelikož základ neboli krém už jakoby máme, na sobě snadaný, tak se vrhne na klasický oční stín. Takže začínáme trošku tím, protože já jsem totálně vždycky takhle červená, tak potřebuju se zasvětlit tu pleť. Jelikož moje kožičko vezla do skříně, což je hodně GG, tak a my budu muset nějakém jednotlivém videjku ukázat, jak krásně si to užívá v skříni. Yes, moje kočička být totálně inteligent. Naštěstí jsem si teda před mým classic make-upem udělala svůj skincare, abych měla nejlepší pleť. Co nejvíc dobrý pleť. Tohle.
si trošku semím to rozjišťovače. Se mi tentokrát fakt hodně vrsklo platí. Takže to pokud. Můj běžný make-up. Jak vypadá fakt hezky. Tak jo, teď už uděláme jen jednoduchý easy look. A jo, můžeme 3, 2, 1, teď rozmazat. Bring back my to me, to me. Bring back your, bring back my to me, to me. Bring back your, bring back to me. Your bring back, bring back your, bring back me to me. Moje total brutal líčení už konečně máme hotový. Stačí už jenom nadat moji oblíbenou řasinku. Artěnku a papa. Já jsem dneska chápu. Přidám to do dělaný chápu. Tak takhle. Papa.